kapitola 1. Pátek dne 13. března. Až do čtvrtka 12. března žili Vilík a Jirka takovým obyčejným životem, jakým žijete vy a s vámi tisíce a tisíce jiných chlapců na světě. Bručili na školu, odmlouvali doma maminkám, večer chodili nakupovat drobné potřeby pro zítřek, na kterých se nedalo nic splést, občas se dostali k nějaké té pranici a přitom všem měli pořád ukrutně dlouhou chvíli. Až tedy do čtvrtka do večera. A v pátek dne 13. března to začalo. V pátek dne 13. března se stalo něco, co změnilo celý jejich dosavadní obyčejný život a udělalo jim z něho nepřetržitou řadu vzrušujících podivných událostí. A přece ten významný památný den začínal pro oba hochy právě tak, jako všechny dny ostatní. Ničím neprozrazoval, že pro ně bude nějak důležitý. Bydlili oba ve staré čtvrti v témže domě a jako vždy odešli i dnes ráno společně do školy. Po cestě hovořili o bezvýznamných věcech, ve škole pak zasedli do lavic a pobyli v nich 5 hodin z onoho podivuhodného dne, aniž by se pořád ještě přihodilo něco zvláštního, z čeho by jen trochu mohli vytušit to, co je očekává. Až teprve po cestě ze školy začal se pomalu rozvíjet řetěz událostí. Bylo to takhle. Jiřík nesl pod paží kopací míč, kterým nosil obětavě do školy, když měli tělocvik. Hráli s ním vždy chvíli na travnatém školním dvoře. A teď najednou Vilík vzrušeně vykřikl. Drž míč, novočtvrtníci! Více nestačil říci. Několik chlapců se přihnalo odkud si zezadu. Jeden z nich prudce vyrazil Jiříkovi míč a začal je odkopávat doprostřed ulice. Vilík a Jarka poznali podle odznaků, jež útočníci měli na kabátech, že tito drzouní jsou z nové čtvrti. Co bytek menších i větších svedli už oba chlapecké nárůdky těchto dvou čtvrtí mezi sebou. Často pouze pro nepatrné příčiny. A teď mělo zřejmě dojít opět k jedné z nich. Jiřík se vztekle rozběhl za hochem, který odkopával míč. Tohle si nezvykej, křičel. Jdi si krást míče k vám do nové čtvrti. Co? Kdo krade míče? Otočil se neznámý hoch. Řekni to ještě jednou. No řekni to, dodal výhružně a nechal míč míčem. Vilík jej raději honem zvedl. No kdo jiný než ty? Ještě se tak chytrácky ptej, soptil zlostí Jiřík. Rána, kterou neznámý útočník Jiříkovi uštědřil, přišla tak rychle, že se jí Jirka nestačil ani vyhnout. Sevřená pěst dopadla na jeho tvář a zasáhla ústa i nos. Jiříkovi se zatmělo v očích bolestí i zlobou. V tu chvíli zapomněl, že je na ulici, třeba že málo používané, neboť vedla mezi továrními zdmi, a že snad zde bude za chvíli plno lidí. Zapomněl na všechny následky, jež mohly z takové věci vniknout. Přestal být dobře vychovaným hochem. Teď se z něho stal rozdivočelý chlapec, toužící odplatit ránu ranou. Místo, místo, udělejte místo, vykřikl kdosi. Jako 2 dravé rozvodněné bystřiny srazily se oba hoši. Po ohromném nárazu klesl Jirka na jedno koleno, ale okamžitě se vstyčil a mocnou ránou do prsou novočtvrťáka snažil se dostat z jeho železného obětí, ale protivník nepovolil. Chytil pravou rukou Jirku za klíční kost a donutil jej tvrdým bolestným hmatem klesnout na kolena, což přijali hoši z nové čtvrti s jásotem. Jiřík však nebyl zdolán. Okamžitě využil své polohy a prudce podrazil soupeři nohy. Novočtvrtník, překvapen tímto nenadálým způsobem útoku, povolil svůj klíční chmat. Těžce dopadl na Jirku a chvíli se oba zmítali po zemi. Oč byl hoch z nové čtvrti silnější, o to byl Jiřík obratnější a svižnější. Brzy se dostal ze země na kolena a v zápětí na to uštědřil nepříteli několik úderů, jež protivníka zbavili na okamžik dechu. V příštím okamžiku zachytil útočník Jirkovu ruku, převrátil se s nečekanou rychlostí na kolena, pak se vzpřímil a již byla Jirkova pravačka zkroucena vzad. Jirka se pracně vyprostil a novočtvrťák opět s těžkopádnou prudkostí vyrazil k dalšímu boji. Kolem zápasících zatím rostl kruh hochů ze staré čtvrti. Někteří Jirku a Vilíka znali. Vilík jim vzrušeně vykládal, jak ke rvačce došlo. Teď se Jiřík blesku rychle uhnul před prudkou ranou, namířenou na jeho čelist, a
a obskočit nepřítele zleva, zasadil mu úder za krk. Novočtvrťák jen trochu poklesl v kolenou. Okamžitě se však zpřímil a opakoval svůj výpad s dvojnásobnou prudkostí. Dobře vedená rána plochou rukou do obličeje Jiříka ochromila. Jirka slepě hmátl kolem sebe a rozehnal se kupředu s tak zoufalou a divokou prudkostí, že srazil odpůrce k zemi a ještě přes něho klopítl. Zasypal hocha z nové čtvrti deštěm ran a pak namáhavě vstal. I novočtvrťák se zvedal. Byl udýchán a zřejmě již neměl chuť k novému útoku. Příště si ještě rozmyslíš ty svoje žertíky s cizím míčem, cedil Jiřík skrze zuby. No to víš, dostal si na klepáno, viď? Vyjel novočtvrťák. Častovali se navzájem mnoha nelichotivými slovy, ale bylo zřejmé, že nová bitka z toho již nebude. Jako když se blízká po bouřce. Pak chlapci z nové čtvrti vzali potlučeného druha mezi sebe a kvapně odcházeli. Půda se jim najednou stávala horkou pod nohama. Bylo zde již tolik chlapců ze staré čtvrti. Věděl jsem hned, jak to dopadne. Holedbal se vytáhlý bledý hoch z rybného tržiště, ač ještě před chvílí by byl z Jiříkova by za Jiříkovo vítězství nedal ani zlámaný knoflík. Ten bude dlouho vzpomínat na starou čtvrť, prohodil jiný. A jistě sem půl roku ani nepáchne, hleda s tatínkem, a to se ještě povede za ruku. Hoši se zřejmě velmi dobře bavili na účet soupeřů z nové čtvrti, ale Jiřík z toho, co se kolem něho dělo, neslyšel ani neviděl skoro nic. Byl k smrti vyčerpan a unavený rychlým tempem rvačky a tělo ho bolelo od smíkání a ran. Opíral se trochu o velíka a odcházel se všemi hochy k průplavu. Takové bylo odpoledne onoho podivuhodného dne, jen se měl stát pro Jirku a velíka tak významným. A bitka, kterou Jiří právě vybojoval, byla úvodem ke všemu tomu neznámému, co je čekal. Aniž to oba hoši tušili. Kapitola 2. Podivné seznámení. Oběd Jiřímu i Vilíkovi zatím dávno vystydl a oba doma čekalo ostré kázáníčko od maminek pro pozdní návrat ze školy. Jiřík dokonce dostal od tatínka pohlavek za natrženou kapsu a uválené šaty. Ale ve 4 hodiny se oba hoši zase setkali před domem na bezstylnou toulku ulicemi. Rozmlouvali spolu a pustili se do řeči o události s míčem. Myslel jsem v první chvíli, že dostanu pořádně naťukáno, doznával Jiří. Každá jeho rána vydala za moje 4. Dobře, ale měl na sobě mnoho nešikovného masa, podotkl znalecky Vilík. A to zavinilo jeho porážku. Kdyby byl jen trochu rychlejší, bylo by to s tebou špatně skončilo, to ti prozradím. Chvíli oba mlčeli, až zase Vilík začal. Pranice to ovšem byla pořádná, řekl uznale. Nestačil jsem se na vás chvílemi ani dívat. Takové boje mám nejraději. A kdybys viděl, jak se tvářili ti novočtvrťáci nakonec, poznal je hned, kolik uhodilo. Jiří chtěl právě něco odpovědět, když za jejich zády někdo promluvil. Halo, kamaráde, blahopřeji k tvému vítězství. Obdivuji se opravdu tvé obratnosti. Oba se naraz otočili, spatřili mladého muže, který se usmíval a zřejmě mluvil k Jirkovi. A když se Jiří zatvářel nechápavě, neznámý dodal. No mluvím o tom přepadení dnes poledne, tam u továrny. Viděl jsem to všecko od začátku, jak ti vyrazili míč z ruky a padla první rána. Vy jste nás pozoroval, uklouzlo trochu ulekaně Jiříkovi, neboť taková rvačka by ho mohla stát 2 i 3 z mravu, kdyby se o ní dozvěděli ve škole. No nebylo to tak nesnadné, zasmál se neznámý. Šel jsem náhodou kolem továren a viděl jsem vzadu v ulici zluk hochů, jak něčemu přihlížejí. No nemohu za to, že jsem tak zvědavý. Šel jsem se podívat a nalezl jsem tě tam v bitvě s novočtvrťákem. Ale ubezpečuji tě, že to na tebe nebudu povídat ve škole. A zase se usmál. Takové věci tady nejsou vzácné, vysvětloval jaksi na omluvu Jiří. Novočtvrťáci si pořád začínají, ale nedávno na hradbách to bylo ještě horší, viď Vilíku. Mladý muž zavrtěl udiveně hlavou.
Je vás ale opravdu škoda k takovým nechutným klukovským pranicím. Vždyť byste snad mohli měřit svoji odvahu a sílu někde jinde a jinak. Což nemáte opravdu nic užitečnějšího a zábavnějšího na práci, než se toulat po ulicích a rvát se. No a co máme tedy dělat? Ptal se rozpačitě Vilí, protože takhle s nimi ještě nikdo nikdy nemluvil. No, ovšem, usmál se trochu opovrženlivě neznámý. Jste jako většina zdejších chlapců. Dovedete číst knížky s nemožnými příhodami, umíte se dívat na cizí dobrodružství v biografu, ale sami, kromě praní, nedokážete a neprožijete nic, protože se nikdy nedostanete dále, než na konec své ulice. Zatvářel se velmi tajemně a pokračoval. No, vím o mnoha krásných dobrodružstvích, lepších než ty vaše věčné rvačky nebo běhání po biografech. O takových, při nichž byste museli ukázat svou odvahu, chytrost a vytrvalost. Opravdu krásných dobrodružství. No ale na to vše jste tady moc pohodlní a také trošku nesportovní. Tohle Velíka dopálil. A proč? Proč jsme pohodlní a nesportovní? Vyjekl vztekle, uražen výsměšky neznámého. Myslíte si, že jsme hlupáci, kteří nic nedovedou? Nemůžete to o nás říci. Vždyť jste se o tom nijak nepřesvědčil. Jirka zhlédl s obavou k mladému muži, jak odpoví na Velíkovu troufalost, ale ten se sotva znatelně usmál a pak pravil záhadně. Přijde čas, kdy se budu moci přesvědčit. A ten čas přijde brzo. Velmi brzo. Pak se k ním otočil zády a odcházel. Byl už hezky daleko, když Velík udiveně pronesl. Co to povídal o přesvědčení? Chce se snad s námi ještě někdy setkat? Zvláštní člověk, pravil Jirka zamyšleně místo odpovědi. Nazval nás sice skoro hlupáky, no ale má vlastně pravdu. Podívej se, co jsme už přečetli knížek o klucích tak starých jako my. No a zažili jsme my sami něco z toho, co jsme četli? Kromě nějaké té rvačky nic? Docela nic. No, ano, odporoval Vilík a prohlížel přitom Jirkův roztržený kabát. V knížkách se lecos napíše. Ale tatínek povídal, že to obyčejně není pravda. No ale mohla by to být pravda, Vilíku, řekl Jirka slavnostně. Jen kdybychom chtěli, což nám neřekl ten člověk před chvílí, že ví o mnoha dobrodružství. Jistě v tom něco bude. Zamyšleně odcházeli od průplavu k domovu, rozechvělí tím novým nápadem. Nejen číst nemožná dobrodružství někoho jiného, nejen se na ně dívat v biografu, ale sami něco prožít. Stmívalo se již, a po nebi letěla červená oblaka. Okna obrácená k západu hořela. Do červánky se odrážely ve skle. Věže kostelů, vyčnívající k nebi z úzkých uliček staré čtvrti, zářily jako červené zlato. Večerní zvony vyzváněly slavnostní klekání. V ulicích tu a tam do večerního šera probleskla první nazelenalá světla plynových lamp a zasínala ve větru. Byl takový divný, tajuplný večer s předzvěstí jara. A oběma chlapcům se zdálo, že tam někde daleko, kam plují ty barevné mraky, tam někde, že je něco krásného a že to volá na ně. Kapitola 3. Riky tam se objevuje podruhé. Od toho dne bylo stále teplej. Sníh rychle roztával, i za městem a jižní větry vály krajem. Hoši ze staré čtvrti vyměňovali kvapem teplé zimní obleky, a čepice za pouhý svetr, rádiovku a krátké kalhoty. V ulicích se objevila jejich nahá kolena. Ano, bylo tu jaro. I kdyby to jinak nebylo vidět, rozhodně bylo možné poznat to na chlapcích. A jak krásné a kouzelné bylo jaro toho roku. Vlaštovky přilétly skoro o 2 týdny dříve než jindy a v podstřeší opravovali i stavili svá hnízda. Vzduch byl těžký, voný a plný neznámého kouzla. Ze sadů a zahrad voněla čerstvá zem. Vše bylo v jarním sluníčku tak jiskřivé a jásavé, až oči bolely. Lidé se usmívali. Z lesů a kopců v modravých dálkách za městem se kouřilo. To se vypařovala vlhkost. Na řece se hnuly ledy a rackové nad nimi kroužily a křičely. Vrabci cvrlikali k ohluchnutí. Podivné vzrušení ovládlo celý kraj. A Velík s Jirkou chodili v tom jarním vzduchu jako zmámení. Chtěli něco a
a nevěděli jasně co. Hledali příhody, hledali něco dobrodružného z knížek, jež přečetli, ale nic nenalézali. V úterý si Jiřík vzpomněl, že si vystřihnou škrabošky z černé látky, obléknou černé rukavice a takto zamaskování, že se večer odváží do uliček Staré čtvrti. Ale Jiříkova maminka ještě týžden odpoledne objevila jejich spády, škrabošky spálila a bylo po zábavě. Druhý den oba hoši uspořádali ve třídě závody v plivání do dálky. Vilíkeň si na svém umění plivat velmi zakládal, nabídl dokonce vítězi jako první cenu celou novou sérii leteckých známek. Mohl to udělat, byl si jist vítězství. Kdo mohl tušit, že ten čahoun Kulis z poslední lavice dovede tak plivat? Nikdo ho nikdy neviděl plivat, snad ani jednou v životě si neplivl. A dnes přišel, podíval se znalecky na výkony ostatních hochů, dal ruce do kapec svých čtverečkovaných kalhot a plivl skoro o půl metru dále než Vilík, dosavadní vítěz, aniž se přitom nějak zvlášť namáhal. A ještě jednou, a ještě, aby dokázal, že to poprvé nebyla náhoda. Třikrát si zasloužil Vilíkovou první cenu. Vzal od zničeného Vilíka známky a závod skončil. Ale to všechno Vilíka ani Jirku neuspokojilo. Tušili, že ještě někde je něco mnohem většího a nevěděli, jak k tomu. A přece to přišlo. Přihodilo se to jednou odpoledne za těch krásných jarních dnů. Bylo zamračeno, ale teplo a sníh už byl ten tam. Vzduch vonil ještě více jarem a jakási divná touha vábila hochy pryč z ulice, někam tam za městské hradby, daleko do těch modrých kopců v dáli, které bylo výdat za jasných dnů. Jirka a Vilík stáli u řeky a dívali se zamračeně na kusy plovoucího ledu. Nevěděli, co počít s dlouhou chvílí. Ani si nepovšimli, že z ulice k ním míří někdo, kdo je znal. Byl to onen mladý muž, jen s nimi tehdy po Jiříkově zápasu mluvil a vysmíval se jim, že nikdy nic nezažijí. Usmál se na ně a pravil. Zdali pak jste si vzali moje naučení k srdci. Či se ještě perete? A když se jen rozpačitě usmívali, protože nevěděli, co říci, ptal se jich. No, což kamarádi, už mě nepoznáváte. Nebo se snad nám nezlobíte. Jak pak si se vyspal tehdy po té rvačce ty slavným zápasníků? Nespal jsem skoro celou noc, doznal se Jiřík. A rozpovídali se znovu o zápasu. Mladý muž tvrdil, že některé Jiříkovy rány byly velmi nebezpečné a radil mu, aby jich už nikdy nepoužíval. Ale to nebyla věc, o které chtěli s podivným neznámým mluvit. Něco jiného, významnějšího, chtěli od něho slyšet. Něco o tom, o čem se zmínil tehdy při prvním setkání a co je tak vzrušil. Prosím vás, posledně jste říkal, že víte o mnoha příhodách. Co jste s tím tehdy myslel? Vyhrkl Jiřík. Touláme se celá odpoledne po ulicích a nemůžeme k ničemu přijít, pomáhal Vilík. Jediné, co bylo, že nám nedávno napohlavkoval hokynář v naší ulici, protože si myslel, že jsme mu rozbrzdili vůz. No, a to přece nic není, zmiňoval se Jirka a Vilík jen lítostivě dodal. A my ten vůz ani nerozbrzdili. Neznámý se sotva znatelně usmál. Bylo by to dlouhé povídání o mých dobrodružstvích. A z pouhého vyprávění sotva by se vám některé zalíbilo. Ale něco jiného bych vám chtěl, hoši, zatím říci. A to, abyste mi tykali. No, tak tedy... Teda dobře, pronesl rozpačitě smělejší Jiří a pak se ptal odvážně, ať se přitom začervenal. No a jak ti máme ale říkat? Jak se jmenuješ? Říkejte mi Rikitan, přál si mladý muž. Je to sice trochu divné jméno, no ale myslím, že si na ně zvyknete. A pak, jako by si náhle ještě na něco vzpomněl, zvolal na chlapce. No ale nebudeme tu přece stát jako solné sloupy. To není zaměstnání pro mladé zdravé hochy, kteří chtějí něco prožít. Pojďme si trochu zahrát. Rozbalil balíček, který nesl sebou, a tázal se jich. Viděli jste již někdy takovouhle šňůru? No bodej, řekl sebevědomě Jirka. U nás na půdě. S takovým železným kroužkem na konci. U vás na půdě budou asi trošičku jiné. Ale tahle se dá koupit jen za veliké peníze. Jmenuje se laso
a používají kovbojové. Zájem obou hochů o provaz se zdvojnásobil. Stůjte tady, ukáže vám něco. Vzdálel se asi 10 kroků. Roztočil smyčku lasa ve veliký svištící kruh a v zápětí na to byl Vilík chycen a málem stržen k zemi. Jejej, Vilíku, vždyť tě Rikitan chytil jako mustanga na prérii, smál se Jirka. Ale Vilíkovi se to velice líbilo a když se Rikitan ani při dalším házení nikdy neminul cíle, neznalo nadšení obou chlapců mezí. Samo sebou se rozumí, že se oba chtěli naučit také takovým kouskům s lasem a vypadali jako staří zálesáci z Arizony. Ale ať házeli jak chtěli, nikdy neroztočili smyčku do svištícího kruhu. Když už je hrozně bolely ruce, vzal jim Rikitan laso a ptal se. No, a jak umíte skákat? Vzal s Vilíkem laso, každý za jeden konec, roztočili je. A Jirka skákal uprostřed mezi nimi přes kroužící prova. Ale sotva, že přeskočil laso 3x, již se mu zarazilo o opožděné nohy. Tak se vedlo i Vilíkovi. Buď skočili příliš rychle, nebo zas pozdě. No ale vy jste mi pěkní skokani, divil se Rikita. To já musím přeskočit laso nejméně 100x. Oba hoši točili a Rikitan skákal pružně a lehce. Stále je pobízeje k ještě větší rychlosti, až už ani nestačili počítat, kolikrát přeskočil. Já už nemohu točit, svíjel se smích Jirka. Pustil provaz a ten velikým obloukem odlétl. Ach, mladí pánové jsou již unaveni. Zkusíme tedy něco jiného, smál se vynalezavý Rikitan. Představte si, že byste měli svázat nějakého lotra, kterého již 3 neděle hledá policie. Jak byste ho svázali, aby vám neutekl? Nastavil ruce, aby ho spoutali. Několikrát dlouho šmodrchali, ale Rikitan se jim vždy za chvilku z jejich pouč dostal ven. Z vás by byli špatní policisté, ohrnul nos. A sám je svázal zády k sobě tak mistrně, že se nemohli ani hnout. Přátelství hochů k Rikitanovi vzrůstalo každým okamžikem, každým jeho novým nápadem. Ještě se ani nepodívali pořádně na jeho námořnické uzly a již zase dával nový návrh, aby ho chytali na malém ohraničeném kousku země, z něhož nesměl vyběhnout. Každou chvíli se za ním sice oba hoši srazili, ale Rikitan jim vždycky proklouzl jako úhoř. Ani nepozorovali, jak světlo mizí a do ulic padají večerní stíny. Pomalu odcházeli k domovu. Zastavili se u domu, kde oba hoši bydleli. Podali si s Rikitanem ruku a Vilík mu řekl. Tak krásně jako dnes jsme se ještě nikdy nebavili. Přijdeš zase, Rikitane, slíbil jim. A když už byli v průjezdu, vrátil se ještě a zvolal na ně. Halo, kamarádi, a jestli pak už máte napsané všechny úkoly na zítřek? Přiznali, že nikoli. Pamatujte si tedy, že první je povinnost a pak teprve hra. Zahrozil na ně žertem a odešel, výzde si potichu veselou písničku o zbloudilých námořnících.